Moc příjemný večer vám přeji všem, přátelé, kteří jste tu zase opět s námi a se mnou. Měli jsme teďka menší pauzu, protože se odehrávalo kvantování čtyřdení na Sklenářce, což je úplně fajn prostor pro to, že jsme tam pobývali v energiích kvantového pole a prožívali jsme spoustu báječných a fakt jako hodně zajímavých věcí. A ne všechny byly báječné tak, jak to my vnímáme. Samozřejmě, že tam byly i různé informace až po slzičky třeba, jo. A to k tomu všemu patří, protože když meditujete a nebo když se pohybujete v kvantovém poli, tak tím podporujete nejenom to, že je vám příjemně, uvolněně, relaxačně a regeneračně, ale také to, že přicházejí různé informace, ať už ty, které se nám líbí, nebo ty, které se nám nelíbí. No a pak je fajn je nechat rozpustit, uvědomit si věci, rozpustit, odejít a pak zase přijde třeba úleva. Já si ještě nechávám trochu prostoru, než napíšu na Facebook nebo do blogu, jak vlastně jsem třeba já sklenářku prožila. A i fotky si nechávám ještě v záloze a že jich máme požehnaně. Ale ještě tady vypínám mikrofony. Ale co už je patrné teď, je to, že probíhal na Sklenářce ten poslední večer rituál, který byl zaměřen na podporu síly ženy a podporu síly muže. Tak, jak je to možné chápat a vnímat. A musím říct, že při tomhle rituálu jsem vlastně prožila to, co už jsem sdílela v několika meditacích, a sice to, že ženský princip můžeme přirovnat k broskvi, tedy vevnitř velmi tvrdé jádro a navenek ta šťavnatost. A mužský princip můžeme přirovnat například k okurce, kdy navenek je to velmi pevné a silné a uvnitř je to křehké. A já jsem při tomhle rituálu naprosto prožila přesně tu esenci té ženské síly. A bylo patrné už v průběhu toho celého rituálu, že to není jenom jednou, kdy je možné si rituálem projít. On byl kompletně vedený v napojení na energii pohanských předků. A tenhle ten rituál se určitě zopakuje, protože ta informace tady je a je velmi intenzivní předpoklad, že proběhne v srpnu zase živě, tím tedy samozřejmě vás zvu, ať už ti, kteří jste rituál prožili, anebo vy, kteří jste ho ještě neprožili, protože jste na Sklenářku z nějakého důvodu nemohli přijet, tak někde, buď to v Praze, nebo někde v okolí Prahy, v srpnu tento rituál proběhne. A já vnímám, že to zase nebude jenom tehdy, že on si vždycky řekne o to, kdy je fajn, aby se přihlásil. Tak jako rituál bezpodmínečné lásky, který už se zopakoval několikrát, a už jste se někteří z vás i účastnili. No byla to síla, no. Propojovali jsme se všemi pěti vlastně živly, nebo čtyřmi živly a éterem za doprovodu draků, světla, kamene mudrců, hadí energie. Bylo to hodně zajímavé. Jsem tím hodně naplněna, tak o tom prostě teďka hovořím a sdílím to velmi ráda s vámi. A dneska nás čeká, nebo se přihlásila a zároveň také čeká tady teďka nade mnou meditace nadhledu, která je jakousi, řekněme, další verzi meditace nadhledu, kterou jsme praktikovali někdy na konci března, která byla tehdy zaměřena čistě na to, jak si poradit s tou situací kolem nás a na to, abychom se vyhnuli setkání s přímým setkáním ve svém energetickém poli s koronavirem. Nicméně tato meditace
je zaměřena na jakoukoliv situaci, kterou ve svém životě buď to žijete, anebo jste žili a chcete se na to podívat. V podstatě také můžete ji použít i pro situace budoucí, kterých se třeba obáváte, které sice nemusí nastat, ale vy potřebujete nějak se s nimi identifikovat právě proto, abyste se uvolnili a pak třeba ani nemuseli nastat. My se dneska dotkneme 5, možná 6 úrovní nadhledu, který je možný už vlastně v rámci téhleté planety. A dopřejeme si ten prožitek. Dopřejeme si možná uvědomění, možná ne. Nicméně tahle meditace zůstane, tak jako všechny ostatní, nahraná na YouTube kanále Kvantuj.cz a samozřejmě i na Facebooku Kvantuj.cz. Pro nás, pro všechny, tak abychom k ní měli kdykoliv přístup a mohli ji použít ve chvíli, kdy ji potřebujeme. Já se podívám, jak je to s přihlášením, jestli se už číslo ustálilo, nebo jestli se stále ještě hlásíte, protože ta meditace na mě tady už hovoří. A chce být takhle veřejně projevena a prožita. Ještě chviličku. Máme tady na GoToMeetingu. Máme tady dopis. Jo, taky tě zdravím. Malý moment, teď na mě hovoří Tak ještě mám říci, že k čemu je nadhled dobrý a čeho je součástí? Nadhled je vhodný proto, abychom se podívali na situaci, ale nejenom na tu situaci, ale i na sami sebe v ní. V tu chvíli máme možnost vidět všechny účastníky té situace, včetně sebe, a máme možnost vidět, co se vlastně v té situaci děje. Něco jako když třeba letíte letadlem a vidíte celou tu zemi nebo moře nebo cokoliv pod vámi, hory v té celé, nebo ne celé, ale v tom větším úseku toho pohledu. Nebo když třeba se díváte na hokej z tribuny, tak vy máte tu šanci vidět, když hráč odehraje puk někomu jinému, kudy ten puk jde a co vlastně mu buď stojí v cestě, nebo jestli ta nahrávka byla v tu chvíli úplně ideální, anebo jestli je tam něco, co nemohl ten hráč na ledě vidět. A to je přesně ono. Vy z nadhledu vidíte to, co ne vždycky, a v podstatě ani není možné někdy to vidět, z té perspektivy, když jste v té situaci, takzvaně dole, a jste v ní. Tak to je jedna věc, proč je nadhled užitečný. A druhá věc, proč je nadhled užitečný, je ta, že chcete-li začít praktikovat takzvaně vědomý život, tak nadhled je takový první krok, kdy vidíte sami sebe v nadhledu toho, co vlastně vy děláte. Příklad, když se vztekáte, tak se vidíte, jak tam jste, jak ten čertík z krabičky vzteklý a vlastně jak to celé vypadá. Je to prostě první krok k tomu, abyste si uvědomili, že třeba některé věci chcete jinak a že máte také v rámci praktikování vědomého života, protože to je vlastně podstatou možnost rozhodovat se nejenom, jak chcete žít, ale jak se také chcete chovat. A o tom je vědomý život. Vy máte možnost si vzít takzvaně time ve chvíli, kdy přijde situace, tak vy nemusíte reagovat okamžitě. Je to samozřejmě o praxi. Ale vy si můžete vzít čas na takzvaně rozmyšlenou nebo čas na procítěnou,
který využijete k tomu, že se rozhodnete, naprosto vědomně se rozhodnete, jak se v té situaci zachováte. A je úplně v pořádku, když se rozhodnete, že se začnete vztekat. Jenomže když víte, proč jste se tak rozhodli, tak potom ta energie nepůsobí destrukčně na vaše buňky, protože se takzvaně vztekáte vědomě, víte, že se vztekáte a víte také, proč to děláte. Tak tohle je takhle velmi zjednodušeně řečeno, co je vědomý život, nebo co může být vědomý život. No a nadhled je takový jeden z prvních kroků, který nám umožní tu praxi. Tak pojďme na to, přátelé. Dnešní meditace nadhledu je tady. A je doporučené prožít ji v sedě. Takže udělejte pro svá těla maximální možné pohodlí. A jak říkám, ideálně tedy v sedě. A s nádechem a výdechem zavíráme oči, protože momentálně vstupujeme meditací srdce do našich energetických polí, tak, aby plynule navázala meditace nadhledu. S dalším nádechem a výdechem vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. S dalším nádechem a výdechem necháváme myšlenky volně plynout hlavou. S dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek. Nyní pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé intuice. Díky pravé dlani na hrudi dochází ke srozumitelnému a uchopitelnému propojení mezi intuicí a logikou, tělo se uvolňuje, spouštějí se regenerativní procesy. Nyní se svojí pozorností pomaličku polehoučku přesouváme do prostoru pod naší dlaní. Právě teď se celou svojí pozorností nacházíme v prostoru pod naší dlaní, v prostoru našeho srdce. Všechno to, co se nyní odehrává, všechno to, co nyní prožíváme, je projevením a vyjádřením našeho srdce tady a teď.
Nyní si s dalším nádechem a výdechem můžete představit louku. Buď si ji představte, anebo můžete procítit, že ta louka u vás je. Teď se přeneste na tu louku. Na okraji té louky je skála a za ní pohoří. S dalším nádechem a výdechem pomalu dojděte k té skále a postavte se na samotný její vrcholek. Teď se dívejte z té skály dolů na louku. Na té louce vidíte sebe. Dopřejte si chvíli pozorovat samu sebe na té louce. Vy stojíte na skále, možná, že na té skále sedíte. A díváte se dolů na louku na sebe. Teď si na té louce vybavte situaci, která se vás jakkoliv týká. Jakákoliv situace se teď nabízí, tak ji nechte přijít na tu louku a dívejte se stále ze skály. Už se vám možná ta situace vyjevuje, nebo ji cítíte. A teď máte jedinečnou možnost se z té skály dívat, jak se to vlastně v té situaci hraje. Co v té situaci děláte vy? A co dělají ti ostatní? Dopřávejte si ten pohled sami na sebe a na celou situaci ze zhora, z nadhledu. S dalším nádechem a výdechem, kdo chcete, tak se pojďte podívat z další úrovně. To znamená,
že se svým vědomím přesuňte na vrcholek toho pohoří, které je nad skálou, a podívejte se na tu situaci znovu, z nové perspektivy. S dalším nádechem a výdechem se můžeme přesunout do úrovně číslo 3. To znamená, že můžeme posunout své vědomí nad Českou republiku a z této úrovně se podívat na svoji situaci. V každé úrovni pohledu možná přicházejí nové informace. Hraje se to takzvaně jinak nebo nově. Dívejte se, co v každé té úrovni je skutečně důležité. Nyní máme možnost přesunout se do úrovně číslo 4. Takže pojďme se svým vědomím a pohledem nad Evropu. Podívejte se na sebe na louce a na celou situaci z úrovně číslo 4. Se svým vědomím, které je rozšířeno nad celou Evropou. Některým z vás možná už stačí první úroveň, někdo přešel do druhé, někdo do třetí, někdo do čtvrté. A vy, kdo máte ještě chuť, tak pojďte do úrovně číslo 5 a posuňme se se svým rozšířeným vědomím nad planetu Zemi. Podívejte se na celou situaci teď, pohledem, který vám skýtá úroveň číslo 5, s rozšířeným vědomím nad planetou Zemí. Jak se vaše situace hraje teď? Co tam děláte vy? A co ti ostatní? Existuje ta situace ještě vůbec? Čeká nás úroveň číslo 6. Pomalu se můžeme začít posouvat až do celého vesmíru. Naše tělo už je zcela průhledné.
spojení s danou situací na louce, která se hraje, prostřednictvím našeho rozšířeného vědomí. Vědomí toho, že ta situace je a možná není. Dopřejme si teď několik nádechů a výdechů. Dopřejme si pozorování. Dopřejme si informace, které jsou možná nové, nebo jsou jiné. Ať už je to pocit, zvuk, barva, slovo, a nebo nic. Také může být ticho. Jakékoliv vjemy teďka přicházejí, souvisejí nějak, jakkoliv, se situací, která zůstala dole na louce. S dalším nádechem a výdechem se stupme teď prosím do úrovně číslo 5 nad naší planetu. S dalším nádechem a výdechem se stupme do úrovně 4 nad Evropu. A nyní s dalším nádechem a výdechem se stupujeme do úrovně 3 nad Českou republiku. Nyní sestupme prosím svým vědomím na úroveň číslo 2 nad pohoří, jehož součástí je naše skála. A teď prosím sestupme svým vědomím do úrovně číslo 1. Na naši známou skálu, na které se buď pohodlně usaďte, nebo si na ní pevně stoupněte tak, abyste dobře viděli na situaci na louce. Teď se chvíli dívejte na to, co se děje na louce. Možná, že se děje něco jinak. Možná, že i vy děláte něco jinak. A s dalším nádechem a výdechem pomalu sestupte ze skály a po té louce dojděte až do té situace. Spojte se sami se sebou. A pokud chcete v té situaci udělat něco nově, udělejte to teď.
Nyní nechte celou situaci z louky odejít a zůstaňte na louce ještě chvilku sami. S nádechem a výdechem si lehněte do trávy. A jenom buďte. Pro teď máte s touto situací hotovo. Dokonce je vhodné nechat se skrze své tělo, skrze svoji duši proudit uspokojení a klid z takzvaně dobře vykonané práce. Nyní se s dalším nádechem a výdechem vracíme svojí pozorností do prostoru pod naší dlaní, do prostoru našeho srdce. Nyní si uvědomujeme své tělo a dopřáváme mu ještě několik přirozených nádechů a výdechů tak, jak právě potřebuje. S dalším nádechem a výdechem si uvědomujeme nejen tělo, ale i prostor, ve kterém se teď právě nacházíme. A s dalším nádechem a výdechem pomalu otevíráme oči a vnímáme realitu s prožitým nadhledem. S dalším nádechem a výdechem sundáváme ruku z hrudi a ve svém srdci a v prožitku nadhledu zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné.
Přátelé, už teď nebudu víc povídat. Je vhodné zůstat s prožitkem nadhledu z různých úrovní, teď každý sám se sebou, takže mějte se příjemně a vidíme se zase ve čtvrtek. Hezký večer.